Teď. A běžíme, hezky oběhneme ten kužílek. Jo, a nazpátek. Tak a zastavíme, jo. To je ono. Tak, hele, teďkom poběžíme popředu ke kuželu a nazpátek poběžíme pozadu, jo. Tak, na mávnutí, jo, připravíme se, stojíme za čárou, Kájo, raketu před sebe. Tak, připravíme se, teď. Denisko, drž tu raketu před sebou normálně, jo, tak. Tak, dobrý, tak. Teď skáčeme, raketu dáme před sebe, zase dáme před sebe rakety, jo. Normálně to držíme foreheadově, Denisko, dej to před sebe tu raketu. Skáčeme po pravé noze tam, po jedné noze a po druhé noze skáčeme nazpátek, jo. Připravíme se, pozor, teď. Tak, po jedné noze, Tobíku, pořádně. Nešvindluj to a po druhé nazpátek. Tak. Dobrý. Tak. A teď uděláme pěkně sounož. Skáčeme oběma nohama u sebe tam a pozadu běžíme nazpátek, jo. Tak, připravíme se. Pozor. Teď.